Dobrý den, já vás vítám u mého nového videa a dneska to bude video z FIFA 15, ale nebude to můj slibovaný gameplay z online zápasu, ale bude to squad builder na moji novou sestavu, kterou jsem si postavil. Takže do brány dávám Gianluigi Buffona, bude to mix ruské s italskou ligou, takže obrana je Giorgio Chiellini společně se Salvatorem Bocettim, protože uvidíte proč. Tak nejdřív na pravé obraně jsem dal výborného pravého brazilského obránce Maicona z AS Řím a nalevo mohl bych tam dát i Konka, ale ten, a nalevo mám Krysčíta z ruské ligy. Defenzivní záložník tady bude Manuel Fernandez, je to non-rare hráč, není vzácný, ale koukněte se na ty jeho statistiky, jako opravdu úžasné. 82 rychlost, 74 střela, 81 přihrávka, 82 dribbling, 70 obrana, 73 fyzika, no prostě fyzické vlastnosti, no. Druhý střední defenzivní záložník je opravdu další skvělý hráč, Freddy Guarin z Interu Milan. Na pravé záloze mám Antonio Candrevu, hodně dobrý technický hráč, rychlý, silový, výborná střela. Zatímco na levé straně mám dalšího technického hráče, kterým je Danny, který má vlastně tady plnou čáru s Manuelem Fernandezem, protože jsou oba Portugalci. Na hrotu mám Stefana Dumbiu, to je smrtící hrot, společně s druhým hrotovým útočníkem, asi budete vidět, koho mám, protože to je Viktor Ibarbo. Přemýšlel jsem, že bych to udělal nějak s Emenikem, ale... Takže vlastně ty... A ještě pozici trenéra mám tady André Viaš Boáš. Takže vlastně všichni mají souhru 10, a ty po 10 zápase tyhle, ty, co mají souhru 9, se jim dostane na 10, až si se hrajou. A jediný, který bude mít vlastně souhru 8, teď má 7, je Dumbia. Tam přemýšlím, že bych koupil, že bych udělal jiný rozestavení, udělal bych to na 4, prostě na 4 obránce, 2 defenzivní, 2 ofenzivní hráče a 2 hrotajáky, že by na tom jednom ofenzivním postu byl Dumbia, protože by mě, ta Dumbia, se povídá Musa, protože by měl plnou prostě zelenou čáru a tím pádem by mu stoupla souhra. No uvidíme prostě, zatím se mi ten tým zamlouvá, tak na lavice to mám zatím tak nějak smíšený a sama Quagliarella, Kabela, Handanovič. Handanoviče bych tam radši dal, ale kvůli tomu, že Bocetti je Ital, tak De Bruyne, Ogba, anebo bych to mohl dělat, že koupit Sirigua. No to je taky ještě možnost. A Ogbonu. No takže to je tak všechno. Nevím, no. Ještě bych se možná teda mohl koupnout, teda kolik stojí přesně ten Musa. Musa. Musa, Ahmed Musa na pozici center attacking midfielder. Ježiš, jo, to je vlastně střední ofenzivní záložník. Tak, 4000, no tak, teď nemám 4000 zrovna, tak na to si budu muset vydělat. Takže nic, takže pokud se vám moje video líbilo, určitě tady zanechte like na tomto videu, pokud nemáte ještě odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, což, což bude pravděpodobně další FIFA nebo něco z Vity. Takže jo, a prozatím se s váma loučím a ahoj!